Ahoj, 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 tady je Antik a vítám vás u třetího dílu naší třetí Minecraft série. Vlastně to, nic se nezměnilo zatím teda. Vítám si celé věci, co jsem schovaný v inventáři. Pomalu, teď chvíli v klidu, je čas. Takže, co bych mohl udělat? Mám tady stan, máme kýbl vody, no, musím ještě, že si vedeme ještě kýbl, pojďme ještě hledat vodu, takže to si udělám, no, takže udělám tohle, takhle si to hezky, belík do ruky a jde se hledat, dobře, vydám se někam tímto směrem. Dobro družila bůžo. Doufám, že najdu nějakou vodu. A ne takovouhle díru. Vody. Je tam kráva. No, bůže to brá. Pozor, začínají se spawnovat monstra. Musíme se jich. Nesmíme se jich bát. Jako říct, nesmíme vyplašit. Koukám, tady nejdová není zatím. Když se hledá voda, tak se vohno tohle nenajde, takže jo. Taky hezký. Hlavně, že tady je uhlí, to je tamhle voda, ale nice. Tohle u nás takhle toričku, jako už mám jít tudy. Tak, dvě hezky, takhle. Neřek, tak jo. To ne, to nechceš. Trochu je stopici. OK. Náš quest je dostat se pro vodu a back, takže. Znamená to, že vodu bychom měli. Takhle nechápu, jsem takový lagy, ne? Tak jo, shit. Řekněme to takhle. Utíkáme, vohle. Chtěl byste je trefit, co? Ale trefíte. Chtěli mě trefit, a netrefěj. A jich smůla. Tak jo, utíkej, utíkej, protože mám lagy, utíkej prostě. Nesmíme to někdy vzdát. Jde dobře. Svítil to tady? No já bych řekl, že ne, ale tak... Doufám, že uteču. Bože. Já vzdechnu asi, když se si... Au. Tak pořád si ne, ale ve hře jo. Ne, ne, ne. Do prdá, to vyseru. Utíkej. A proč to laguje, do hajzlu. To je vtip, ne, tohle. Co zdechni, ty zlá bastardice. Ty mám lagy jako prase, kutum. Nevím kvůli čemu mám lagy, ale mám prostě lagy, je to nenormální. 6 FPS, ty, to je nenormální. Jsem v F12. Co to bude mít lagovat? No, ale to laguje to o trošičku, mám 9 FPS, no. To je jako nářez, 10 FPS, kam tady běhat. Chceš vidět, kudy jsem to běžel, že jo, tak to je to perfektní. Tamhle, aha, už možná nevím, čím to bude. Tak je to jasný, no. Já ho na malou, tak. Dobrý. S 15 FPS kam už to normální hrát, takže perfektní. Nebylo jediný, že jsme udělali nějak daleko, takže... Jdem hledat, kudy jsem sem přišel. Šoužím tudy. To se tím dostanu, ne? Tady je voda, tak tady asi něco.
Tak jsem se zase ztratil do hajzlu. Lamítko. A jsem se spal, kde jsem se zase musím si nastavit home už někdy, to. Welcome to Apple Gaming Private Server. Ok, no. Můžeme tady dokonce ukázat, takhle funguje naše hlavní brána. Klea. Vy tam počkáte a on to otevře, hezký. O, to je nás kouká zombík. Je divný, včera se ještě nespawnovali. Že nebyl reaktivovaný server a dneska už nás tady trhají, to je jako nářez. Já si myslím, že to je normální. No, že to je normální, jo. Že se nespawnujou kvůli tomu, že to není reaktivovaný server, takže. Pobízíme, no. Když uděláme takhle, tak třeba si nastavíme. Já to prostě zvětším, ale jenom kvůli netheru. No tak lol. No, aspoň dělám tak 10 fps, no to nejmenší už. Aspoň to je hlavní. Jo, tohle tomu, jo, ke mně, vidíte. Já jsem tak dělal cestu, ještě pro pár lidí třeba mu to, ale hlavní, že máme vlastní domeček. Máme to daleko jako prase. Tak, a jsem zpět, jsme zpátky. Takže, nastavíme si FPSka, takže když dám největší, máme střední, uděláme malou. Tak, počkáme ještě na zpátky FPSka. No, vybrá se FPS taky dobrý, takže. Dobrý, takže uděláme si základní věc, co můžeme udělat, což je nekonečný zdroj vody. To je hlavní, to potřebujeme úplně nejvíc, takže. Tada. Tak. Perfektní. Hodíme si to dovnitř, tak. A teď hlavní je, co musíme udělat, je nastavit si home. Tak. Vidíte? Home set, perfektní. A mám si ty spot určitě. Ne, rychle, chci si to hodně si lahnout. No, konečně. Perfektní. Tak jo. Z toho jsme měli. Co budeme dělat? Nekonečný zdroj vody a už mě trkl bezvadný nápad. Takhle. Potřebuji k tomu kameny. Potřebuji k tomu tohle. Tak a to je všechno. Takže, uděláme si tyčky, když nevíte, co to bude. Když uděláme tohle, tak to je hlavní a zkusíme tohle. Dobrý. Perfektní a takhle. Tam nebudou určitě semínka, semínka jsou tady. Kbelíky si vezmu. A kyničky si vezmu, taky hlavní věc, co. Tak co to je. Takže dobrý, protože si uděláme tohle a tohle a takhle. Tak ale to vypadalo strašně moc hezky, dobrý. Takže jo, takže si vezmu kbelík a uděláme si třeba dva, to bude lepší ještě, a uděláme si malý políčko zatím tady takhle. Takhle. Dobře, stejně mi to zatím to ještě semínka jich bude málo, takže taky nic, jo. My chceme semínka. O, máme semínek až na hlavu určitě. Dobrý.
Teď osadím takhle ještě rychle, dobrý. A další semínka, jo. Nechceme moc semínek, moc, je moc. Moc semínek. Tohle to jsou další semínka, jo. Přichci jsme dvoje. Vím, že to je takový trapný, ale to bude dneska štve jako jo, ale... Ta. Semínka, ještě dvoje. Nice a nice, ale haha, už jde domů. Dobrý, tak uděláme takhle. Vykupujeme díru. Nalijeme do sebe vodu. Takhle. Poskupujeme tady kolem sebe. Takhle, do semínka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak jo, vezmeme cobblestone. Takto. A vezmeme si nějakých 7 hlíny, tak budu potřebovat. Vezmeme si cobblestone a uděláme si takové to pasičky. Jo, přesně tohle jsme chtěli. Protože tohle jsme měli na mysli doslova. Takže. Hehe, to je chytrý. Takhle vidíte ty semínka, jak mají ten rámečí, takhle a pomotka na tom, že žádnou hnil nepotřebujeme. To je, aby nám to třeba ty semínka nepadaly dovnitř, tak to máme kvůli tomu tohle. Tak. Dobrý. To je hlavně, když už to mám hotový takhle a už nevím, co dál a pak co mohu s tím dělat. Takže farmu máme. Tak určitě bychom mohli začít aspoň začátek na nějaký důl nebo něco teda aspoň na ten způsob. No tak jak to uděláme takhle teda. Takhle se stavět. Chci to dělat ve stanu, aby to, když už budu stavět do mě, abych ty to mohl nechat třeba, takže. Takhle. Teď už je to nepotřebuji, že bude takhle. Dobrý. Opa, to hezky. Hůsto demonsky to přísně, abych mohl říct. Aha, to jsem si ničím nedělal, to je jedno. Už to vypadá takový divnic moc, ale... Zatím, a pak se to doupraví stejně, takže... To ne, jaký jsem ploše? 61, to je dobrý, zapíš jsme dole. Za chvilku půhličky, ale... Furt lepší než nic, jo. Ale to si udělám takhle rychle, to je. Nebo to udělat ještě líp třeba, nebo to třeba takhle, jo. Takhle, hod to sem. Já si kopu jámu, já si kopu jámu. Kopu si já jámu. Kopu si, jen tak si kopu. Nikomu to nevadí možná. Dobro, krabro. Pořád si kopu. A najdeme jeskyni, ano. Je plná železa, uhlí a štěrku a kamene a hlíny. A bohu čeho všeho ještě, takže. Dobrý, jo. Tady je další cesta dolů, jo. To je krutý, jo, hezký. Dobře, to byl vtip. Uděláme se tady, hehehe. Kuknem. Nic. Mami! Byl tam Neger. Neger. Proplížíme se jako kolem něho, tak? Tak se na to posvítíme. No, to je další skrytá místnostka. Železo! Tady to se vykopu teda, aby se dalo říct, že beru všechno, že jsem cigán, jako, ne jsem cigán, ale železo se vždycky hodí do kontře. Prostě dozběrujte co? Dozběru peníze jak za chvilku z obyčejního železa.
Ne, to není železo, to je stříbro. Ne, to není stříbro, to je železo. Ne, to je stříbro. Ne, železo. Dobře, tak to je železo. Tak jo, ty kopeme, kopeme. Tady taky bude železo, ještě pod tím ano, není. Dobře, tak nic. To bude udělaný schválně. Tak a teď uděláme most do země, ne země. Tada. Tada, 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 tada. Jo, dobrý. Tak jo, uhlí se vždycky hodí, takže to si nechám tady. Tady si otevřeme tu velkou vrchnu, prostě uděláme další most do země, ne země. Takhle. Ty, jsem udělal velký most, jo. O, i když tady, tady bych toho mohl něco udělat, co třeba. Když to si zrovnáme. Uděláme tady co hezkýho. Tak nejde železo, hele. Ne, tak bychom si mohli udělat nějakou místnost tady třeba, nebo nějakou cestičku, či metro. Metro. Metro je k nějakému dolování. Aha, vy zase nic nevidíte, co to svítíme. Uhlím asi ne, a teď ne. Tak, ještě jen nastavený home. Takže vlastně můžu kopat a můžu si dělat home a můžu jít doma. To je výhoda serveru. Teda aspoň ne mojem k serveru, ale craftbooky tu. Jopi, juhu, o. A víš jak tudy? Tudy, jo. Tudy, jo. Ale zajímavý, že jsem pořád nějaký undead, ale. Když se nám lomitko feed nebo satet, co to je vlastně? To je třeba, ale já jako nehladovím, což mi přijde takovou záhada. Přestože mám třeba třeba, že mám ne kreativ, ale opak kreativu, takže survival. Myslím teda. Já doufám, že to tak aspoň. Nechci tady jako kecat. Že jsem strašně chytrý angličtinář, takže tady je most do země, nezemě, do země nezaslíbené. Hele, když půjdu tudy, takhle, skočím sem, hop. Tak najde místnost, o který se jim může jenom zdát, jo, hustý, ale tady už se jí zabydlím asi nejspíš. No, láva se nechce svítit. Tada, budí světlo. Tady se teda jsem malý, že jsem zmrt. No. Takže říkám si good job teda. Nejvíc tady takhle za to. To se mi líbí. Ale to ještě zlato, vidíš. To je potom ještě jedno zlato. Tak vypustej to. A to ještě jedno, že jo? Si vidím dobře. Ale zlato je zase dobrý. Dobrý, hustý, kulto, démonský, kulto přísný a takový ty věci. Tak jo. Tada, dobrý. Dobrý! To už to je dobrý, ne? No, to si myslím. Vydá F3. Nějaký se chodí úrovně 26, ještě to musíme. Aby jsme našli nějací diamanti. Oh, let's go down. And down. And down. And down. Přesně, tohle jsem se bál. To jsem se taky bál, ale... Co je pode mnou? Tady pod tím? Je nic. Nic. Jo! Takže, já to se s vámi loučím.